Paní ředitelko, další vlastně ročník divadla evropských regionů. Pojďte prozradit našim divákům, kolikátý to je ročník v pořadí a na co nebo na jaký počet divadelních představení se mohou těšit. Tak letos je to již 22. ročník a všechny tři subjekty, což je Klicperovo divadlo, divadlo Drak a Open Air, jsme připravili dohromady 387 představení během těch 10 dnů. Jsou to samozřejmě nejenom divadelní představení, ale různé dílny, výstavy, performance, takže je toho strašně moc. Nebudu tady vyjmenovávat jednotlivá ta představení, ale všichni jsme dělali všechno pro to, aby si každý z diváků něco svého našel. Z čeho máte třeba velkou radost, co se vám povedlo letos získat za divadelní soubor? Letos máme největší radost z italského představení z Milána. Je to Teatro Piccolo a přijedou sem s představením Sluha dvou pánů. A je to divadlo je tady v České republice poprvé a je opravdu obtížné ho získat, takže jsme na to hrdí a doufám, že divákům se bude líbit to představení, s kterým přijedou. Zastoupena bude bezesporu i tuzemská scéna? No, samozřejmě těch tuzemských představení je tady hodně. Jsou to vlastně všechny věci, které letos měli nově premiéru a snažili jsme se, aby to byly opravdu taková ta nejvýznamnější a nejpovedenější představení. Co byste příznivcům divadla vzkázala do těch následujících dnů? No, aby nás navštívili, aby se tady dobře pobavili a hlavně doufám, že nám bude přát počasí, který je hodně důležitý na tuhle událost. Tak ať to všechno dobře dopadne a hodně úspěchu. Jo, děkuju, moc krát děkuju.